Přímý přenos z právě probíhajícího svatořečení Jana Pavla II. A Jana 23. papežem Františkem a Benediktem XVI. Můžou sledovat věřící v 500 kinosálů po celé Evropě nebo Severní a Latinské Americe. Je mezi nimi i kino Morava ve Veselí nad Moravou s kapacitou 470 diváků. Je vůbec největším kinosálem na Slovácku. Je tam i Martina Tlachová. Martino, hezký den, ty už určitě víš, kolik věřících a odkud dorazilo. Hezké dopoledne. Tak sem do kinosálu v kině Morava ve Veselí nad Moravou zatím ty věřící docházejí postupně. Zatím je jich tam podle našich odhadů několik desítek, ale očekává se, že ten kinosál se skutečně zaplní úplně celý. Je to tím, že tady ve Veselí nad Moravou i v okolních obcích je právě od 10. hodiny mše, klasická nedělní mše v kostelech, takže ti věřící dorazí pravděpodobně hned po ní. Jsou to věřící jak z Veselí nad Moravou, tak například z Uherského Ostrohu, z Uherského Hradiště nebo třeba z Bzence a z okolních obcí. Zdejší farnost obesílala ty ostatní farnosti, samozřejmě dávali jim zpátky zpětnou vazbu, že skutečně věřící sem do Veselí nad Moravou přijedou, takže ti lidé by dorazit skutečně měli více už mi, ale řekne můj host, je to Alessandro Alaggia, předseda Italsko-moravské kulturní a historické asociace. Pěkné dopoledne. Dobrý den. Já se vás zeptám, jak bylo složité vůbec tady takovýto přímý přenos tady v kinosále ve Veselí nad Moravou zprostředkovat? Bylo docela jednoduché, protože v rámci toho, že naše organizace už několik let spolupracuje s Vatikánu, byl jsem kontaktoval právě s monsignor Celli, který je ministr komunikace Vatikánu a on mi nabídl tu možnost pro Česká republika. Tak jsem hned myslel na můj Slovácko, které tady bydlím a působím, a kontaktoval jsem co nejdříve kino Uherské Hradiště, ten bohužel byl obsázený, protože mají akce pro děcka, tak já jsem vybral dva kina, které jsou jakoby prostřed naše kraje, to je Kroměříže a Veselí, které mají docela velká kapacita a hlavně ten těžší bylo najít ty kina, které měly ta technika, která mohla přijímat tento technologie. Bohužel nemohli jsme si udělat 3D, protože technologie nemáme na 3D, jinak bylo taky možnost vysílat 3G. Ale to bylo určitě, máme na to zkušenosti, tak bylo to dobré. Jak se sem ti lidé dostávali? Z Veselí nad Moravou samozřejmě to mají jednoduché, ale co ostatní? Tak nabízeli jsme, byla naše myšlenka udělat autobusová linka, jenže po konsultaci s farárama oni říkali, že ty lidi v rámci toho, že jsou mši a mají, je to neděle, tak každý si preferuje dopravit samostatně, protože říkali, že ty autobusy byly vázány od 10 do 1 a tímto případem nemohli jít tam svatamše nebo nemohli si dělat své povinnosti. A proč by podle vás měli právě sem do toho kinosálu přijít, protože ten přímý přenos je i na ČT2? Z jakého důvodu by měli dorazit právě sem? Tak já jsem ten důvod hlavně pokopil, ten moment, kdy jsem vstupoval do sálu a mi přišel hned usikuše. Tak úplně ten pocit, jak byste tam byl. Ten audio a ten video, to je skutečně, a navíc všechny dohromady, tak je moc podobné, jak by skutečně byl v kostele a byl tam přímo na místo. To je úplně jiný pocit než televize. Si myslím, že to je nedoplacený takový pocit, co tam na to sálu dostanete. Takže budete se i vy tam potom podívat? Samozřejmě, jsem tady, to je hlavní důvod, proč jsem to udělal, aby měl možnost to sledovat jiným způsobem než televize, aby to mohl, samozřejmě, to bude v italštině latinsky, to znamená, že pro mě bude jakoby domácí jazyk, to taky mi pomohl při přípravě, protože samozřejmě všechny organizátory jsou z Itálie, Vatikánu a tak ta komunikace byla samozřejmě jednodušší. Takže jsou tady mezi těmi obyvateli těch okolních obcí, mezi typickými Moravany, jsou tady i cizinci, právě třeba Italové? Ano, máme tady pár Italů, které samozřejmě velmi rádi přišli, protože v tomto případě mají možnost sledovat, jako by byli v Vatikánu. A pro nás je, víte, Itálie takový silně katolická stát, já jsem silný katolík a pro mě taky je to věc nedoplacený, skutečně je to krásný zážitek životní. My už jsme zmiňovali, že vlastně v Česku je to pouze tady ve Veselí nad Moravou ten přímý přenos v nějakém kinosále a taky v Kroměříži. A jak to, že je to jenom tady v těchto dvou městech? Čím si to vysvětlujete, že se to podařilo pouze tady? Tak jsem určitě vysvětlil s tímto, že pravděpodobně já jsem to organizoval, toto jsem organizoval. Já jsem organizoval tady, protože tady působím a mám znamosty. A pravděpodobně to myslím, že zbytek Česká republika není tak silně katolická jako na Moravě, na Slovácko a tímto případě ostatní kina si myslí, že zájem nebude
A samozřejmě to možná i to, že nebylo ani komerční věc, v tomto případě samozřejmě možná některé velký komerční kína mysleli, že to je zbytečné něco dělat zadarmo. V dnešní době to je ten problém, že několikrát, pokud nevyděláte peníze, nechcete to udělat, co si myslím, že to je velmi špatné. Naopak, toto je všechno zadarmo pro všechny a to je možná, já si myslím, že je to krásné, je to dobrý pocit, pokud něco můžete udělat pro ostatní a bez žádných zisků. Jo, to nemusí být jenom všechno kolem peníze ostatné. Co je podle vás právě tím důvodem, že na Slovácku, na východní Moravě ti lidé více tíhnou k víře? Tak já si myslím, to je můj pocit, já jsem tady už velmi dlouho, jsem dokonce český občan, tak to už jsem podstatně Čech, jsem ze Slovácko. A si myslím, že ten hlavní důvod je to, že tady je, já si cítím jak v Itálii, je to skoro jak střední Itálie, by říkal. Ty zvyky, co lidi tady mají, a ta krajina, jo, je to moc podobné na Toskánsko, vždycky říkám, protože kde já bydlím, máme kolem sebe sami vinice, takový ty údolí a to právě moc podobný střední Itálie. A taky ty zvyky, jo, ta srdečnost lidí, ten zvyk, jak oni se chovají z rodina, jo, to jsou úplně takový, nejsou studení lidi, jsou právě srdeční a proto si myslím, že to je spojený taky s tím katolický a taky samozřejmě prezence velerádu, které je střed katolicismu pro střední Evropě, jo, tak já si myslím, že taky má svůj důvod. Děkuji moc za informace Alessandru Aladiovi, předsedovi Italsko-moravské kulturní a historické asociace. A ještě připomenu, že ten přímý přenos tady v kinosálu ve Veselí nad Moravou a v kině Morava bude trvat do 13 hodin.